Tak spust, Matýsku. Tak já se ti omlouvám za to prasáne, že jsem tu dělal na silnici. Super, takže už se do nich nebude tady ty věci. To znamená co? To znamená, že už tě nebudu dělat prasárny na silnici. Nebudeš mě blokovat? Já. Prosím? Čipy. A jsem férovej kluk, že jsem ti nabídnul, si můžeš omluvit. Okay. Chceš ještě něco zkázat klukům, takhle se zde hezky třeba? Ne? Nikomu, tak oni ty tam docela všichni znají, tak jim věřit nějaký pozdrav třeba. Je to všechno, co jsi chtěl říct. Nikdo mě znají, budou vědět. Jo. Protože jdeš pryč, jo? Zjedu pryč. Okay. Tak to mi stačí.